Přelomové volby na Slovensku plné urážek, emocí, včetně bitky politiků. Volby jako referendum o dalším směřování země ve stínu války policistů a války na Ukrajině. Kdo bude určovat budoucnost našich sousedů a jak výsledek voleb ovlivní československé vztahy? Terezie Tománková, Petr Suchoň, Libor Bouček a Petr Převrátil vás od začátku až do konce provedou nejdramatičtějšími volbami za poslední roky. Sledujte volební speciál v sobotu 30. září od 20.15 po celou noc až do nedělního rána. Živě na CNN Prima News.